Tak tohle jsou písníky u Chlumce nad Cidlinou, poblíž restaurace Chárovna, nebo hospůdky Chárovna. Tady je rybník pamětník. Nám prosvítá.
a dáme odpočinek. Takový je to 16,5 km. Nabijím kameru a baterka 4 dílky po 16 km. To jde. Takže dnešní menu. Bramborová kaše, drůbeží lunchmeat, nějaký to koření a tady místo kafe vozím čagůš. Takže hlady nezemřu. Dáme se do toho. Tak, kaše je hotová. Teď jdu smažit ten drůbeží lunchmeat. Kmínek jsem na to trochu dal. Opepřím si to až na konec. Jo, decentně pálivý od habanera, výborný. Tam je snad sumec. No, vypadalo to na slunce. Tak metr dlouhý to bylo. Už je pryč. Tak, je zabaleno a vyrážím dál. Tak a už se zase blížím k domovu. Takže pro dnešek končím. Mějte se fajn. Abych to nemusel psát, tak zase příště. Čau.